zahodit a zahraje si to Kenia s Igorem. V této hře se potkají dva lidé někde, kde si oni se povídají. A když zalžou, tak tady náš arbitr zazvoní a on se musí opravit a říct si pravdivou informaci. Teď je o to, kdo s kým se kde potkal. Stačí nám třeba místo, kde to je. Čím běžnější, tak je to lepší. Obyčejné místo. Náměstí. No to je zase až poslední. Rozhledám dva lidi na náměstí a uvidíme. No to může být, může to sudět, jak by jsme se uvidíme. No tak to začneme. Dáme dva lidi na náměstí. Ještě chci upozornit, že... Gejklu! Ten na náměstí asi bude na náměstí. Tak uvidíme. Tak Igor se obleče zatím. A všechny tam obleču, že? Takže na náměstí. Co jako dva chlapy na náměstí? Co uvidíme, to může být kdokoliv. Městský post jako strážní. Právě zejtán, co jsem dělal za to. Já si myslím, že tady v tom pohodu nebude strážní. Co ty? Třeba je to cestovatel. Ještě chceme. Je to o půl šesté představení, takže to většinou chodí děti. Já žádný jako to vidím. Až tam se zahledal jednoho jako chlapce, takže budu se jako mírně žádná prdel. Nic takového by tady nebylo zaznít dneska. A nebo vůbec se neví, že chlapci, jdeme na to. Začíná hra Detektor lží. Dobrý den. Dobrý den. Můžu si přisednout? Samozřejmě. Věku. Taky jste vyrazil ven. No tak. Ne. Tady jsem v čekárně, čekám na autobus. A já myslím, že jsme na náměstí. Jsme, protože by tady vůbec nemohla být čekárna. A tak, takže čekáte na autobus. Čekám na autobus. Někam pocestujete. To jo, pojedu. Když je tak hezký, že jo. No. Vypadá to, že začne pršet každou chvilku, ale to nevadí. No, těšil jsem se na sluníčko, takže mi to trošku mrzí, že bude pršet. Vám vadí déšť? Tak jak vždy. Nebo máte obarvený vlasy, že jo? Ne, to mám přírodní vlasy. Tak bude se to odpovědět. Jak se říká, kápu brusko, to tady od kadeřníka. Takhle, já se vždycky nechávám stříhat tady u řezníka. Protože on umí dobře na brusy tušky a je hodně šikovnej, takže on tam, no, šikovnej, vidíte sám, někdy se prostě sekne, někdy to nevíde, ale to je jedno, já tam budu zase příští, nám asi k němu nevíde, já asi příště nechám asi jako střílet na nemoze u zahradnice, ne, drogery se nechám, tam mají taky tušky, mají tam prodávají šampony, takže se nechám střílet tam. To já chodím 20 let tím domů kadeřníko. 20 let jsem nebyl voliče. A byste mě tak tady poslal na náměstí, já jsem tady nový, čekám tady na autobus. Já tady bydlím, ale samozřejmě. Ty to zapomněl asi, že ano? Ne, já mám paměť. Zapomněl jsem to, nevím, kde jste se. No tak... Já jsem vlastně tady, ty vole. Tady to znám. Tady to neznám, ty vole. A jsem tady. Je vám dobře. Je. Nebude, není mi úplně dobře, když jste mi kde jsem. To je Vídeň. Nemám zavolat doktora třeba. Ne, to je dobře, to přejde. No a je to dobře. No kam byste mě teda pozval? No tak, já, že bych se, známe se takovou chvilku, tak nevím. Vlastně, ježišmarja, tamhle. Ty vole, stejku, ahoj, jak máš ty nový vlasy. No jo, Karle, tam bych já tě pozval, no. Tak asi tam se posledně, ne? Tam to bylo pěkný, ne? Jsi do hospody. Do hospody, no. Dáme si jedno, dvě pivka, ne? Tři pivka si dáme. Já nepiju. Sedu nejdáme to. Dobře, tak dáme si to nějaký jídlo, co? To já nemůžu jít. Jenom něco malýho. To něco velkého od toho řezníka, jak je stříhá, že bychom si pokojili. No a pak budeme za velkama. Jasně. Tak to je jako vždycky ty bukvičáky. Učet to víte, že jste autobusem, jo? No, jasně jo. Tak teďka. Skočit.